Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeeper.cz a já vítám u dalšího random vlogu. Právě jsem doma, výjimečně zase natáčím random vlog doma, většinou jsem ho natáčel venku, ale tak teď ho natáčím zase doma. A je zase změna. A tak dneska jsem byl ve škole, samozřejmě jak jinak, a budu natáčet let's play, samozřejmě jak jinak, taky dneska právě teďko narendruju video dnešní let's play na Euro Truck Simulator 2 a potom, až se to vyrendruje, nebo částečně přitom, budu natáčet asi let's play na SimCity, pravděpodobně jo, asi jo, protože teď mám jakoby zásobu, no, chci vám říct pár, co se týče videí teď, jak to je. Já jsem totiž o víkendu natáčel, jak byla otevřená beta, tak jsem natáčel na The Elder Scrolls Online a na to jsem natočil 14 let's playů celkově, takže teď je už zveřejněný čtvrtý, takže jich budete mít ještě 10. Pokusím se to dávat každý den, ale nic neslibuju, že to budu stíhat. Ale mohl bych, no uvidíme. Uvidíme, pokusím se to tak udělat. Jeden jste měli v sobotu, ten první, pak jste měli v neděli, třetí jste měli v pondělí a teď v úterý dneska máte čtvrtý a ten byl před 38 minutama už zveřejněný. Nebo aspoň v době, kdy tohle natáčím. Potom budete mít teda ještě 10 let na The Elder Scrolls Online a dost mě to bavilo. A i vzhledem k tomu, že ta otevřená beta, nevím, jestli budu hrát ještě v další otevřený betě, v dalším třeba víkendu, až bude, jestli se tam dostanu prostě třeba, protože asi pravděpodobně na to budu potřebovat zase nějaký další sériový klíč, no jakože beta klíč teda spíš, tak z toho důvodu prostě jsem si řekl, tak natočím spoustu let's playů na to a protože za prvý jsem si to chtěl zahrát a říkal jsem si, tak když už to budu hrát, tak na to můžu natočit let's play, že jo. A tak jsem na to natáčel zrovna let's play a fajn. Samozřejmě budete mít i normálně klasický videa, klasický série, to budete mít ještě k tomu, takže budete mít teď nějakou dobu asi dvě videa denně, pokud se to stihne ovšem všechno. Plus občas ještě pokusím se, teď mám dost videí jakoby na úpravu, zapít ty normální klasický videa plus do Elder Scrolls Online a plus chci už konečně upravit let's play na Need for Speed Porsche Unleashed, No, prostě chápete, ne? Porsche 2000 budeme říkat, to je takový jakože lepší, no. Abyste nebyli nějaký, jakože v tom zase dvojsmysl nějaký, kdo ví jaký. A takže to bych chtěl upravit, ale nevím, kdy to bude. Třeba to stihnu o víkendu dalším, možná. To se uvidí. A plus ještě konečně tam ten nejmenovaný projekt, to už by vážně chtělo, ale nějak se k tomu pořád nedostávám, no. Protože vždycky, když se člověk dostane do stádia, kde má hodně vidění na úpravu, tak teď a ještě k tomu musí natáčet normálně na tu pravidelnou zásobu, aby si stíhali dávat videa. Tak potom vždycky, když je volný čas, tak natáčím normálně videa do té zásoby. Jakmile už mám zásobu, tak to většinou dopadne, že natáčím let's play na nějaký jiný hry, které nejsou jako pravidelná série, jako třeba teďkon. A potom prostě se zase, už člověk zase nemá zásobu, tak to zase natáčí a pak to už zase musí upravit ty videa na ty, jako ty let's play. A pak ještě má, když natáčí právě, když se dostane do té chvíle, že má hodně videí natočených do zásoby, natočí jakoby do nepravidelné série nějaký let's play a tím pádem má ještě víc těch videí na úpravu, které jsou jakože nepravidelný. A pak někdy to trvá dlouho, než se vůbec dostanu na YouTube, než je upravím, protože vždycky jakoby to dělám jiný věci prostě, místo toho. A většinou buď upravuju ty normální let's play pravidelný, anebo natáčím normální let's play pravidelný. Takže asi tak, no. Ale to Need for Speed Porsche Unleashed, já vůbec fakt nevím, jak to mám číst teďkon. To jsem docela zajímavý, jak jsem to četl tam, no. Unleashed, asi Unleashed, fajn. Zní to docela divně, ale tak fajn. Takže to bude určitě časem snad, možná někdy časem, no a pak tam ten nejmenovaný projekt, to nemám tušení, kdy bude. A konečně taky musím udělat Edited Failures do Euro Truck Simulator 2. To už mám rozpracovaný, možná, že už mám víc než polovinu hotovou, takže už to nebude, nedá tolik práce, tak třeba to už brzo vydám, snad jo. A tak, takže teď máte docela dost videí ode mě a Mikey to už taky zase natáčí, když je teď doma a takže fajn, takže super a dneska teda jsem byl, no to jsem říkal ve škole, s Mikey tam jsme si dali něco trošku v KFku a tak a popovídali jsme si a tak pohodička a jinak to je asi tak plus minus všechno, co jsem plus minus chtěl říct, hlavně jsem vám chtěl říct o tom The Elder Scrolls Online, abyste se nebáli, že nebude plus k tomuhle tomu ještě normálně let's play, jakože z pravidelný série to bude úplně normálně, jako vždycky, ale plus k tomuhle bude ještě tohleto. Protože jsem si prostě řekl, že proč to nenatočit, jo, docela mě to bavilo, tak jsem si řekl, tak to natočím. Chtěl jsem si to vyzkoušet i tak jsem to spojil do jednoho.
A jakože fakt mě to bylo. Se divím sám, že jsem stihl natočit 14 let's playů, protože v sobotu jsem natočil v sobotu večer 4 let's play a za celou neděli jsem natočil 10 let's playů. Kámo, to jsem nedal nikdy. I když jsem ještě neměl green screen, tak byl můj rekord asi 7. Ale 10 za den, to už je mega úplně. To mám potom, to jsem za víkend si udělal, kdybych natáčel normální let's play, tak bych si dal zásobu na 14 dní za víkend, tyjo. Si představte, že bych natočil jakože videa za víkend na těch 14 dní a potom bych jakoby 14 dní už měl jakoby natočeno a jenom to upravoval nebo tak. Ale zase pak je to takový, jakože člověk má zásobu a nemusí sice natáčet, ale stejně potom jakoby má člověk náladu natáčet, takže chce natáčet. Takže pak takhle pak vzniká ta obrovská zásoba. A no a dál to už znáte sami, potom třeba nikdy už nevím, co jsem vůbec kde říkal a tak a už si to nevzpomínám úplně. No a nevadí, no, prostě mě to baví, tak to děláme. A takže dneska teda natočím ty let's play nějaký, je 14.45, takže bych řekl tak, že plus minus ve 3, no, budu počítat radši trochu potom. Nějak po třetí prostě začnu natáčet a natočím asi pravděpodobně na SimCity. Asi 2 let's play, zřejmě, když už to budu mít spuštěný. Na Sims 3 2 let's play, asi zřejmě, když už to budu mít spuštěný. A pak možná ještě natočím na test drive, ale mi to 2. Na Sims City se nebojte, to určitě oznámím, když na to budu natáčet, takže pak napíšu na Face, že natáčet na Sims City. To jenom to, co se týká těch, kteří jsou se mnou v regionu, aby věděli. Docela mě zajímá, co se tam stalo za tu dobu, protože když natočím jakoby 2 let's play třeba, tak pak tam zase 14 dní třeba nehraju, takže pak tak, nebo týden tam nehraju třeba, takže nevím, co se tam za tu dobu stalo, tak mě zajímá, co tam zase bude novýho. Dobře, tak jo, ale já se s váma už rozloučím pro tenhle random vlog, to bylo jen taky krátký, abych se vám zase ozval a řekl vám ohledně toho The Elder Scrolls Online, i když jsem to možná už někde říkal, ale možná, že ani ne, tak prostě jsem vám to chtěl ještě jednou říct. A tak, už se moc těším do té Ženevy, uvažuju o tom, že si koupím ten mikrák připínací Smartlav. Už nevím, jak se jmenuje celké Smartlav, od firmy Smartlav je to, ale nevím, jak se jmenuje konkrétní model. A to je taky připínací, který se připojí do iPhoneu, no je to napsané na našich oficiálních stránkách, v sekci o nás, v podsekci Syneček 11 o mě a tam někde je, máte seznam věcí, který bych si plánoval koupit, tak tam máte zrovna i tenhle mikrák. Plus tam máte i tu kameru, kterou uvažuji hodně, že si ji koupím, ale to je ještě ve vzdálenější budoucnosti, i když možná až tak vzdálenější, ani ne. Chtěl jsem si, nebo říkal jsem si, že bych si ji mohl koupit do té Ženevy, protože jakože ještě než pojedu do té Ženevy, protože přece jenom pak by bylo kvalitnější o dost to video. Ale potom jsem si zase řekl, jako pak s ním budu spěchat akorát a nechci s tím tak narychlo, přece jenom není to úplně levná věc. Tak jsem si řekl, ta kvalita bude taky dobrá v té Ženevy a nechci to moc hnát, takže až přijedu třeba do té Ženevy si koupím ten mikrák nebo tak. A až přijedu z té Ženevy, tak potom ještě trochu našetřím a pak se rozhodnu v klidu, jestli si tu kameru koupit nebo ne, nebo jestli ještě našetřit na nějakou lepší a porozhlídnu se po konkurenci a po různých firmách a tak. Tohle tam mi přijde jako hodně dobrá, myslím, že to je Panasonic CX720, něco takový, já už nevím teď název. Vím, že tam je 720, ale nevím, jestli tam je CX. Každopádně má hodně velkou výhodu v tom, že to člověk může ovládat i přes iPhone, přes jakýkoliv mobil i s Androidama. Takže pak bych mohl vidět tam, viděl bych tam prostě to, co je v té kameře, co snímá ta kamera, bych viděl v telefonu a mohl bych tam na dálku ovládat, zapínat, vypínat nahrávání, přibližovat, oddalovat všechno. Což je úplně super. Možná, že bych tuhle funkci až tak moc nevyužil, když to mám výklopný displej, protože tak, no ale uvidíme. Říkal jsem si, že bych použil tuhle tu starší kameru, tuhle tu, jak používám na natáčení facecam, že bych ji používal na natáčení facecam dál a tam tu bych měl jenom na jiné věci. A pak jsem si zase říkal, proč nepoužívat i tu kvalitní na natáčení facecam, takže asi budu i jí používat na natáčení facecam. Plus, když se mi vybije, tak budu natáčet asi touhle a foťákem taky, když se mi vybije. Takže to bude mít úplně nekonečný, protože možná, že mám dojem, jestli k té kameře, to jsem zvědavý, jak na dlouho vydrží baterka té kamery, ale pokud si ji koupím na jednom místě, kde jsem se dělal předtím, tak je v tom ještě zdarma baterka, myslím, že, nebo zdarma v úzovkách asi. A vzhledem k tomu, že ty adaptéry jsou docela drahý k tomu, nebo adaptéry teda, akumulátory, tak to by to nebylo špatný. A kdyby vydrželi i, dejme tomu, dvě hodiny třeba, tak jsem to dvě hodiny, plus kamera, baterky, to jsou další asi tak 2 hodiny nebo 2,5 hodiny, tak dejme tomu, to už je 6,5 hodiny. A foťák to jsou tak hodina a půl, 3 hodiny. Kolik jsem to říkal, 9,5 hodiny bych mohl v kuse natáčet. A s tím, že pokud jsem doma a můžu dobíjet, tak
můžu jakoby vyčerpám jednu baterku, můžu nabíjet ty další mezi tím zase a takhle to jde potom nekonečně dlouho, až se člověk ovšem časem pravděpodobně, nevím jestli jako v té kombinaci, jak mám teď foťák a kamera, tak se to tam asi je možný do té kombinace dostat, do té situace dostat, že člověk už má vybitý všechny baterky. Ale když bych měl už i tu kameru, ještě zvlášť, když by tam byly dvě baterky, tak pak už by nebylo snad možný se do té situace dostat, takže bych mohl klidně non-stop natáčet. To už samozřejmě dělat nebudu. Když nějaký 24 hodinový stream a tam by stejně kamera nešla použít. Leda, že bych si koupil další střelovku kvůli tomu. Ale to už jsou zase takový úvahy do jaký. Jenom prostě se rozhoduju a dost posledně uvažuju, do čeho je nejlepší investovat, protože prostě finance se zlepšujou a tak jsem si říkal, co by bylo nejlepší, do čeho investovat. Zatím mi připadá ta kamera, že je nejlepší asi a ten mikrofon, to jsou taky dvě věci, prostě o kterých už uvažuji hodně dlouho a myslím si, že to bude fakt potom jakože zvýšení kvality videí a všeho a zvuku ve vlogách, protože já to mám před sebou vždycky C1 účko a vedle toho mám ještě iPhone a není to úplně perfektně pak někdy slazený třeba. A sice ten zvuk je kvalitní, ale není to tak pohodlný za prvý. Já to používám pak jako stereo, že použiju iPhone na pravý ucho a C1 účko na levý, částečně teda na 71% a na těch zbylých procent na to druhý ucho, aby to nebylo až tak jako, že zase není, to by bylo dobrý, kdyby to bylo na 100% na jedno ucho, jenom pokud by to byly stejný mikráky, pak by to bylo totiž divný, když by to byly jiný mikráky, no to jedno. Ale kdybych měl ten připínací mikrák, tak ono teďka jak mám ty mikráky, tak to musím mít co nejblíž u sebe. Takže to se snažím tak udělat, aby to tam nebylo vidět a přitom, aby to měl blízko u sebe. Zatím se to nějak daří, ale když bych měl ten připínací, tak za prvý studio vlog by se krásně natáčely úplně nádherně, protože teď jako jak to natáčet studio vlog, že jo, držet v ruce C1 účko je docela blbý. A mít na sobě headset je taky blbý a takhle bych mohl mít připínutý mikrák jenom, aby je to pohodička, že jo. A navíc tyhle ty vlogy určitě bych u toho mohl klidně stát, dělat nějaký úplný voloviny a stát na hlavě a já nevím co, což by bylo úplně super, stát na hlavě možná zrovna ne, ale prostě nějaký samý blbosti. A navíc sami myslím, že jestli se nepletu i nějaký přídavný super filtr na proti větru a když jsem se díval na testy, tak prostě vítr vůbec krásně, to tam není to tam slyšet, prostě takže nádhera. Takže uvidíme, ale uvidíme, to jsou takový plány. Kdyby vás cokoliv napadlo, možná, že o tom budu dělat anketu, uvažoval jsem, asi bude brzo nějaká anketa ode mě, tak, ale můžete napsat do komentářů cokoliv, co vás napadá, do čeho bychom mohli jako investovat a zlepšit, jako co se týká, já nevím, kamera, foťák, já nevím, co ještě, nic jiného mě právě nenapadá, než kamera a mikrofon, takový ten, to by bylo ne na Let's Play, to by bylo jenom na vlogy a nějaký cestovní videa a takový možná, že na randomy, ale to ještě jistý není. Ale prostě by tyhle ty dvě věci jediný mě napadají. Samozřejmě napadly mi nějaký blbosti jako vily a takovýhle kravinky ale, a auto a já nevím co. Ale to prostě, to jsou taky věci, které až časem, ale jestli někdy vůbec. Ale nějaký takový rozumnější věci, myslím. Takže pokud by vás cokoliv napadlo, tak mě to klidně ten můžete napsat do popisku. Do popisku, já jsem nebyl, do komentářů samozřejmě, do popisku by psát nic nemůžete. Ale když vás něco napadne, tak to můžete do komentářů napsat a já uvidím, třeba mě vnukne ten nápad na něco dalšího ještě, co si třeba pořídit nějakou lepší výbavičku. Ale jako co se týká kompu, pohodička, třeba procesor mám sice starší, ten už je starý asi přes 2 roky, ale i tak úplně pohodička, jakože já jsem s tím procesorem nikdy neměl problém. Nikdy mě nebrzdil fakt, jako vůbec nikdy. A to mám přes 2 roky starý procesor a nikdy mě nebrzdil, jako. Takže to je úplně bez problémů, grafika úplně pohodička, to je nová, že jo, zdroj taky pohodička, všechno je pohodička, maximálně bych si koupil další disk, ale i tak to mám teď docela vychytaný, protože něco si občas přetáhnu na noťas. A ještě vlastně na ten exterák teda, takže to je taky pohoda zatím. Tam teda už tolik místa nemá, ale ještě si můžu něco dát do noťasu a ještě teď mám asi 100 GB zhruba volných na disku, takže ono to místo se tam vždycky dá udělat. Plus můžu ještě mazat třeba vyrenderovaný videa, jako myslím vyrenderovaný videa, ne který jakože ty vyrenderované formy těch videí, ale ty původní soubory bez editace prostě vymazat, když už to mám upravený úplně kompletně a nechci s těma souborama už nic dělat. A když bych chtěl použít jakoby, no chápete, ne? Prostě to video konečně upravený, normálně si nechávám všechny tyhle ty videa si nechávám upravený už. Protože prostě je chci mít. Počkat, ne, já se chci s váma rozloučit, aby se to stihlo, aby se to mohlo uploadnout z mobilu. Takže já se s váma loučím, pokud se vám video líbilo, protože 15 minut do 15 minut se to může uploadovat z mobilu. Takže pokud se vám video líbilo, nechte video lajkem, pokud chcete informování další videí z kanálu Gengi, prostě se tak dejte odběr nebo subscribe. Já se na to budu těšit. Ne, já se nebudu zakašlávat a fakt se s váma loučím, aby se to mohlo uploadnout z mobilu, nebo musel jsem to renderovat nebo z kompu. Loučím se s vámi, čau.